jedná se tedy o inline rychlobruslení, ale kdo ví, třeba se někdy objeví i inline krasobruslení. Hele, teď spíš se mi do studia, jo. A víš, přivítejte Štěpána Svobodu. Se nás posvítej tam. A Veroniku Důvkovou. Proč jsem si vybral krasobruslení? Miluju v tom tu preciznost. Miluju, jak jsme na ledě, úplně synchronní. Otevři oči, podívej se na tohle. To je náš velký tah. Věř mi. Mekenátor? Jo, ale kašli na název. Je dočasné, než vymyslím něco lepšího. Jdem na to. Co? Jo, ty to chceš? Jo, teď hned. Mluvíš o té figuře, já myslel, že mluvíš... Jo, vím, co jsi myslel.